Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, vážení ochotníci, vítám vás na dnešní vernisáži u příležitosti 170. výročí založení Spolku divadelních ochotníků v Sedlčanech, starostu města inženýra Buriana, místostarostu inženýra Hecla, ředitele kulturního domu pana Šibravu, ředitele muzea inženýra Hrocha, profesora Páva s manželkou, další hosty a všechny ochotníky. Bez výboru ochotníků a dalších aktivních členů by tato výstava nevznikla. Před 10 lety bylo motto výstavy, ať tu hereckou káru táhneme dál. Řada ochotníků odešla do hereckého nebe. Citát doktora Bohuše Kareše. Vypněte, prosím vás, mobily. Tak citát doktora Bohuše Kareše. Dnes spí okolo bílých zdí církvičky, svítící tak krásně do kraje v slunci. A mluvíme-li naší krásnou libozvučnou řečí, klaňme se jejich památce. Proto jsme tuto výstavu uspořádali na památku těch, kteří odešli do hereckého nebe. Výstava je rozdělena do dvou částí. Do konce roku 1991 a od roku 1992, kdy začíná nová éra spolku, který byl zaregistrován jako samostatný spolek divadelních ochotníků s vlastní právní subjektivitou a vlastním hospodařením. Abychom svým repertoárem uspokojili širokou veřejnost, volíme klasické hry, lehčí žánr, hry se zpěvy a kabarety, a klasikou nemůžeme bohužel konkurovat častým návštěvám profesionálů a proto. Ta banda, banda kašparů.
fori, a fori, fori pokukání. Všechno se vejde na káru. U nás se mrtvej stokrát, stokrát střící a živej stokrát, stokrát dokoná. Padne opona. Tak nashledanou s Bohem za kulisí, až za vším spadne opona. Dámy a pánové, vážení přátelé, ten dnešní den se mi vybavila příhoda, která není tak stará. Je to asi 10-11 let, kdy se v Sedlčanech natáčel dokumentární pořad o Josefu Sukovi. Víte, že náš dům má jméno Josefa Suka. A při tom natáčení byl pan profesor Štědroň z Brna, který učí snad ještě na konzervatoři a podílí se na řadě inscenací a je to hudebník, teoretik, odborník, a pan Uhde. A pan Štědroň seděl tady za klavírem a říkal, no to je něco úžasného, co máte v Sedlčanech. To ani to Brno se vám v některých věcech nemůže vyrovnat. Tak jsme ho vzali ještě vedle do sálu a tam vydechl, protože to už byl sál po těch úpravách. Musím říci, že pan starosta ještě jako vedoucí stavebního odboru stál tehdy jako garant těch oprav a úprav nádherného prostoru pro divadlo. To máme v Sedlčanech v těch posledních letech. Ale než to město se dostalo k tak krásnému, nádhernému, kulturnímu zařízení, to byla cesta skutečně dlouhá. To, co nám dnes závidí, to bylo vybojováno těmi generacemi před námi. A vycházeli skutečně ze skromných podmínek. 40. léta 19. století, 1841, Květy psali o představení sedlčanských časopis Květy, o představení sedlčanských ochotníků. Napsali tam, kdo se o to zasloužil. Jedním z těch zasloužilých, zakládajících, byl lékárník Soukup. To byl pán, který asi vyvinul obrovskou iniciativu pro to, aby se v Sedlčanech hrálo česky. A to bylo v době, kdy ty Sedlčany měli za sebou velice těžké roky, protože roku 1828 v Sedlčanech vypukl obrovský požár, který zničil téměř 2/3 města. Někteří obyvatelé uhořili, byli zraněni. Sedlčany se stavěli vlastně znovu. Zaniklo to středověké město a stavilo se znovu. A po 13 letech, dobře-li počítám, tady je první takový krůček k tomu, aby se obnovil kulturní život města. A nehrálo se přímo v našem městě, hrálo se na Kocandě. Asi většina z nás ví, kde je Kocanda. A to byl dům, který vlastně už ani neležel přímo na území města. Už to bylo vlastně za Mastníkem, spíš to patřilo ke Lhotce. A hrálo se česky. To bylo strašně důležité, protože v Sedlčanech na škole se učilo v té době německy. A část obyvatel také německy mluvila. To byl první krůček, trošku se zpožděním k tomu, aby se tady prosadila čeština jako jazyk kultury, vzdělání.
A trvalo pár ještě let, než se to tak skutečně stalo. Ale to byl obrovský počin a těch květech nejen napsali, že to bylo představení české, ale napsali tam, že by si přáli, aby následovala ta představení další. Nebylo to jednoduché v té době, protože o pár let později přišel rok 1848, tehdy tedy k revoluci, snaha o zrušení těch starých vztahů, podanství, což se podařilo, ale po té revoluci nastala určitá etapa ještě jakéhosi návratu zpět bachovského absolutismu. Přesto už se ale v Sedlčanech divadlo hrálo, ochotníci hráli, ale nehráli jako spolek tomu ustavení. Všechny možné úřady tomu bránili. Schválit takové divadelní představení, to nebyla záležitost obce nebo tehdy okresu, ale byla to záležitost místodržitelství. Oni museli žádat až do Prahy, aby mohli sehrát představení. A četné překážky ti ochotníci museli překonávat. To byl jeden důvod, proč tedy ještě ten ochotnický polek nevznikl.